trable českých rodin, mezi které patří zejména rostoucí ceny plynu, které ukrajují peníze z rodinných rozpočtů. Předně je potřeba si říci, že když tu máme válku, ta válka nemá jenom vojenský rozměr, ale má i ekonomický rozměr. A že jsme i my, i když nejsme pod přímým vojenským útokem, tak my, Česká republika a naši občané, jsou v ekonomické válce proti ruskému autoritářskému režimu. Bohužel ten si tímto způsobem vytváří zdroje na svoji vojenskou agresi a ty zdroje se snaží vytvářet zdražováním plynu a dalších produktů, které jsou potřeba pro paliva a výrobky. Takže je potřeba si jasně ukázat, že zde je příčina těch drahých cen v České republice. Opět to byli zástupci této vlády, opět to byli i zástupci od nás, od Pirátů, kteří upozorňovali na nebezpečí ruských machinací s cenami plynu. A to v době, kdy populisti nespravedlivě všechno házeli na opatření proti globálnímu oteplování. V této ekonomické válce, ani v té vojenské válce nesmíme podlehnout. A já věřím, že jak Piráti, tak celá vláda budou spojenci na straně našich lidí. Už jsme to prokázali i tím, co bylo naprosto nezbytné, samozřejmě valorizace důchodů v návaznosti na vysokou inflaci, ale považuji zejména za nevyhnutelné, aby se část z vyššího výběru daní a dalších zdrojů a příjmů státu použila na řešení energetické krize a intenzivně pracujeme na tom, aby se našlo řešení, které je spravedlivé a motivační.